Dobrý večer, vážení přátelé. 221. video z 6. září 2018. Povídám se s Maruškou. Ahoj Maruško, moje lásko. Chci si s tebou povídat. Nejdřív bych se tě chtěl zeptat, co si mám vybrovat, abych ti pomohl s mým léčením. Rudo můj, děláš všechno dobře, co jen můžeš. Já chci vědět, co by ti hodně pomohlo, aby jsi neměla se mnou tolik práce. Rudo, děláš dobře? No, jsi to megalovirus? A to i majice. Pak vybruj na viry a bakterie, to je v těle zacistované a to vidíš na krku, jak to jde z těla těžko dostat. Dobře děláš čištění krve všemi způsoby. Dobře bys dělal zvyšovat imunitu. Ono to v těle právě, že ono to v těle je právě, že selhává imunita. Ty záněty, to je, jak se tělo brání proti bakteriím a virům. Hodně Rudo, pijte, aby se to z těla odplavovalo. Už ti to dřív říkal Archanděl Michael. A hlavně vodu. Ty vibrace, co mi dáváš, ty stačejí na uzdravení? Ano, ale bude to trvat déle. Rudo, ty chceš rychlé vibrace, ale ty můžeš mít, až přijdeš sem za mnou. Pak něco uvidíš. To se budeš přesouvat takovou rychlostí, kam chceš a jen vzpomeneš, budeš, kde chceš být. To není jako jezdit autem. To je pořádný kofr. To se podivíš. Už ti říkali, že budeš jak doma, tak na měsíci a jen vzpomeneš, budeš, kde chceš být. Tak lásko moje, co ještě bych měl vibrovat ten ALS taky. Rudo, můžeš vibrovat, co chceš. Ono si tělo vezme, co potřebuje. Vibrace jsou založeny na tom, aby se naladili na vibrace s nemocí a pak se najednou změní a ta nemoc chcípne. Horší je to, když je nemoc chronická, jako to máš ty a Majka. Pak musíte vibrovat pořád, abyste se udrželi fit. Víš, Rudo, změna udělá nemocem konec, ale do té doby se udržujte. Teď tě léčí Pán Bůh i Majku, ale on ví, co dělat. On by mohl nemoc zničit najednou. Ale utrpěli byste velký šok a zemřeli byste. A to se musí pomalu, aby si tělo zvykalo na léčení. Jak vidíš, ani já ti nemohu dát rychlé vibrace, protože bys si skolaboval. Tak Maruško, děkuji ti za povídání s tebou a když tak mi řekni, co dělám dobře a co špatně. Říkej mi to, i když si to nepíšu. Řekni mi to prosím nahlas, abych to věděl. Ty můj Rudo, už se dočkáš, pak mě budeš slyšet nahlas pořád, až tě bude
země bolet hlava, ale nebude, rád tě slyším. Tak můj drahošku, zase si s tebou budu psát. Mám tě rád a těším se. Tvoje Ruda a já tvoje Maruška.